Ahoj všichni, zdravím vás v dalším videu, Uděluj si sám. Dneska bude zase něco z kaštanů a budeme je malovat, budeme je pomalovávat, prostě stačí vám jenom černá fixka, s kterou budeme teda malovat na ty kaštany a pak tolik kaštanů, kolik jenom chcete. Tak já jsem se rozhodla, že budeme malovat sovičku a budeme malovat teda tady na tu světlejší část toho kaštanu. Musíte mít takový kaštánek, který je takhle plochý, aby se na něj teda dalo hezky malovat. Tak jako první to takhle orámuju. Pak tady udělám nahoře uši. Teď tam přijdou dvě veliké oči. Ten, kdo má ty očka, co jsem používala třeba u ovečky, tak si tam můžete nalepit. Tak, pak zobáček. A tady dole namalujeme takhle ty peříčka. Můžete tam namalovat, co chcete. Můžete udělat klidně celou ovečku, celou takhle pomalovat. Ovečku jsem řekla, samozřejmě sovičku. Tak, namalujeme ještě takovou, aby trošku zářila ty oči, takové rozjasněné. Tak, jedna sovička je hotová, já tady mám dvě. Je to sranda, je to zábava, hlavně na ty kaštany můžete malovat cokoliv, můžete dělat i jiná zvířátka. A je to zase jiná taková možnost, jak ty kaštany využít, protože prostě padají na zem, tak si je můžeme se s nimi takhle pohrát. Takže já se těším na palec nahoru, mrkněte na další videa a mějte se krásně, ahoj!